Dobrý den, Krumlováci. Dneska si budeme povídat s Martinem Hákem, který je původní profesí učitel národní školy, ale v podstatě celý svůj život dělá úplně něco jiného. Martine, jak ses vlastně dostal do Českého Krumlova? No tak moje cesta do Českého Krumlova trvala asi 20 let. Začala na Lipně, kde jsem byl splozen, pak jsme chvilku s rodiči žili v Loučovicích. Pak jsme se přesídlili na dlouhou dobu do Kaplice, kde rodiče zůstali. Já jsem potom prchal na vysokou školu do Českých Budějovic a odtud už nejrychlejší možnou cestou jsem v roce 90 přišel do Českého Krumlova, kde už jsem vlastně skoro 30 let a doufám, že zůstanu do konce života. Jste začali podnikat ještě na univerzitě v podstatě. Jak to tehdy probíhalo? No tak z revoluce se stalo roznos letáků. Z letáků to byly noviny, z novin to byly knížky a pohlednice a v podstatě v tomto oboru jsme zůstali. Unios, univerzitní obchodní společnost. Já jsem v roce 90 pochopil, že nebudu učitelem národní školy a že se chci věnovat něčemu jinému, pokud možno podnikání, a vrhl jsem se jako mnoho jiných mladých lidí tenkrát do hlubin nejistot a v těch plavu do dneška a podnikám a to byly ty moje začátky. Dneska to podnikání už je trošku jinde, je sofistikovanější. Kde máš dneska hlavní činnost, nápor té tvojí akce? Já bych se s dovolením ještě vrátil k té historii, protože nemůžu nevzpomenout na ty úžasné jména, s kterými se setkávám denně, ať už teda jdu do nemocnice, na úřad, do školy, nebo i do práce, zaplať pán Bůh, spoustu z těchto lidí do dneška se mnou pracuje, jako byl Adam Laštovka, Radek Eliášek, Pepa Haláček, Honza Herman, Gábina Nedopilová, Jarka Svobodová. Taková ta úžasná generace gymplácká, jsem strašně rád, že jsem s nima mohl začínat a být, a strašně mě to jako nakoplo a dodalo mi to energii, která naštěstí zůstala do dneška. A od těch pohledů a od těch maloobchodních aktivit a od toho stánkaření jsem se přesunul do vydavatelství MCU, kde ve spolupráci s českokrumlovským fotografem Liborem Sváčkem, který je naše hlavní tvář, pracujeme po celém území Čech, Moravy a Slezska, vydáváme knihy, reprezentativní knihy, teď momentálně pracujeme třeba v Ostravě a nebo na Labi a doufám, že děláme čest a slávu Českému Krumlovu. Mimo to profesní směřování je o tobě dost dobře známo, že hrozně rád do Českého Krumlova zveš zajímavý lidi na besedy, na různý koncerty a tak dále. Pověz nám něco teď z poslední doby nebo z minulosti. Jsi se trefil. Zrovna dneska tady máme Čechomor, zakončení festivalu, tak dneska zrovna přijede poměrně hodně našich obchodních partnerů, kamarádů a přátel, které je velmi snadné pozvat do Českého Krumlova. Uvidíme tady lidi z Plzně, z Ostravy, ze Zlína, z Olomouce, už jsem se s nimi zdravil. To jsou ty profesní kamarádi a přátelé a musím poděkovat městu Český Krumlov, že je takové, jaké je, že je radost sem někoho zvát a velmi snadné sem někoho lákat, ale na té bázi profesní, kam ty směřuješ, cestovatelské, to byl třeba Arnoš Lustig, s kterým jsme pořádali kultovní besedu v internetové kavárně. Letos v březnu jsme zkusili větší formát na zámecké jízdárně. Myslím, že aplaus Miroslava Stingla a Jirky Kolbaby, Rudy Švářička, byl mimořádný. 800 lidí asi ocenilo tento formát a příští rok už se schyluje k dalšímu úžasnému pokračování, anebo to možná bude ještě letos na podzim, uvidíme, jak se všechno podaří. Přislíbili nám účast jména jako je Iveta Toušlová, Jakub Wagner, Kovy, Radek Jaroš, který sice poměřuje kleť z pohledu himalajského tygra, ale myslím, že to bude zase úžasný formát cestovatelských besed a pozvu velmi rád všechny Krumlováky na tuto zajímavou besedu. Možná to učitelství v tobě má trošku přesah, že se nevěnuješ jenom svým 5 dětem, ale i jiným v podobě florbalu, trénování. Jak to zvládáš? No tak snažím se to všechno zvládat. Život tomu tak chtěl, takže mám doma 5 dětí a to už, jak si říkal, florbal, to je vlastně florbalový manšaft, takže už jsme schopni pomalu jakoby začít nastupovat za hák tým. Ale ne, doopravdy je to tak, spolu jsme ostatně začali s florbalem před 20 lety. Martine, je tomu 20 let, co jsme začali objevovat kouzlo tohohle severského sportu. Letos mistrovství světa v Praze, myslím, že otevře oči mnoha lidem, jak je florbal úžasný, levný, atraktivní, pro všechny děti stravitelný. A já jsem se stal jedním z dobrovolných trenérů českokrumlovského florbalu a specializuji se právě na ty nejmenší, to znamená
7, 8, 9. Jsou tam některý talentovaný, kterým je 6 let a dělám to jednou týdně a jsem za to strašně rád, strašně mě to jako obohacuje a naplňuje a baví. To byl Martin Hák, děkujeme. Taky děkuji, naschledanou.